Karpým Slovakia, teďko zrovna si myslím, že jste kluci na prvním, druhým, třetím, čtvrtým, pátým, šestým, sedmým místě. Což není tak špatný, zase ze 29 kusů ryb. Tak já myslím, že poslední noc by se ještě mohli dotáhnout. Mohli, no, vyzkoušáme všechno, co tam máme. Máte to. Všetky posledné věci, všetky vychytávky, co jsme zjistili za posledné dva dny, tak vyzkoušáme teraz na poslední noc a uvidíme, no. Takže všechno, co jste tady pochytili za 4 dny, tak teďko přijde. Všetky zkušenosti, co jsme nabrali, tak zkusíme do toho. A teď půjdeme zpátky a všem jim to řekneme, že máte nabroušeno a že teda to bude těžké. Nemáme nabroušeno, spali jsme cez den, tak jo, noci, takže se chystáme se do práce v noci. Tak je to dobrý. Pokud přijde ryba, no uvidíme, vyzkoušíme ještě něco. Myslím, že jste vyhráli nejrychlejší rybu závodu na tom místě číslo 15. To bylo poměrně rychlý, do půl hodiny nebývá úplně zvykem, tak rychle. No záber přišel do 10 minut. Zdolávanie bylo 15 minut, protože terén jsme nepoznali. Tak tam jsme mali trochu problém so zdolávaním, ale rybu jsme zdolali, myslím, že 25 minut po začátí štátu. Ano, ano, tak nějak. Záber přišel na udicu, prvou, kterou jsme vyvězli a při čtvrté vyvážanej přišel záber, ještě jsme museli odhacovat věci. Takže každopádně nějakou cenu si odvezete, to v první řadě a v druhé řadě? Máme nějaké zkušenosti, no, nové. Z jedné vody. A v tom druhém případě si myslím, že se to ještě může hodně změnit, uvidíme, jak nám bude přát počasí. A... No, ryba se trošku zastavila, nevím, my chytali jsme dost ryb, jsme chytili, ale všechno skôr menší ryby. No. Potřebovali jsme něco na 10 chytit, ale zatím jen dvě ryby se nám podarilo. No, vypadá to, že teď se to začíná trošičku hejbat zase, takže uvidíme, třeba se to zlepší. Já vám teda popřeju na tu poslední noc, aby se vám hodně dařilo. A děkujeme. Třeba budeme všichni ráno překvapení, kluci, takže no, ať se vám to daří. Děkujeme. A pořádně potrapte na tom předku ještě.